Čaute ľudia, dneska si ideme získať turbínové auto v Wooblife. Máte sa na čo tešiť. A dajte nám odber aj. Takže ideme na to! Ideme to jumpnúť. Ale já vám to teďka tam ukázat. Tohle je teda kuchyň, ale si můžete uvařit, co budete jenom... No a teraz pohľadať, v ktorom containeri to je. No, to je ťažké. No to určite na to. Tuto tu nie je, ale musí to byť otvorené, takže neviem prečo. Ale musí to byť otvorené, takže neviem prečo pozerám. A všechno to bude úplne strašný, žádný rande, žádný dárky, nic. Já jsem ti dal úplně krásný dárky, já jsem ti pozval na jídlo. Také bedne, tu To vůbec prostě budeš spát na zemi a nezajímá mě to. Já srandu, ne? Ne, nedělám si srandu, budeš spát prostě na zemi a nezajímá mě to. To je teda, to je. Container. A tu je auto, ja som si ho nevšimol. Má fakt Ty kokos. mám úplně nervy. Roketka. Pojďme se podívat na to. Riadne. Ještě chybí, já už to prostě nezvládám. Jo, ja som zaral sa z pirueta. Pojedeme. Toto bolo na toto video dneska už všetko, takže dajte tu like, subscribe, zvonček a pozdravte. Už.